Michale, co jsi pro nás připravil teď? Jako hlavní chod si připravíme lehčí variantu, nebude to typický hlavní chod, ale bude to pasta, budou to lasáně s telecím masem a se zeleninou. Vynikající záležitost. Taktéž to pochází z Boloně. Boloňa je v tomhle ohledu slavná, takže se vracíme na místo činu a připravíme si tenhle skvělý, chutný pokrm, který v Itálii se podává jako primo. Tak můžeme jít na to. Představíme si suroviny. Samozřejmě budeme potřebovat sůl, pepř, olivový olej, smetanu, bílé víno, domácí zeleninový bujon, řapíkatý celer, cibuli, klasický celer, petržel, mrkev, telecí kýtu a parmigiano reggiano. Dále budeme divákům ukazovat, jak se vyrábí domácí lasáně a k tomu budeme potřebovat semolinu 00, vajíčka a sůl. Tak a tu mouku semolino můžeme nahradit i naší pšeničnou hrubou moukou? Nejspíš by to šlo, ale já osobně bych to viděl nerad, protože to těsto uvidíš, jak je krásně žluté a opravdu je to vhodné na typ přípravy pasty, takže bych asi doporučoval použít tuhle semolinu, pšeničnou tvrdou mouku označením 00, která je vhodná pro těstoviny. A která se dá u nás běžně koupit? Běžně k dostání. Takže půjdeme na to. Poprosím tě olivový olej. Tak. Nakrájíme si cibuli. Krásný malý kousky dáme do rozpáleného oleje. Tak. Budeme dobře restovat do zlaté barvy a já tě poprosím o maso a kořenovou zeleninu. Maso a kořenovou zeleninu jsme si připravili už dopředu v robotu Eurofit Master Pro. Já ještě trošku promíchám. Máme to pěkně připravené. Děkuji mnohokrát. Cibulka dostává krásnou barvu. Takže vše krásně spojené vložíme do kastrolu. Tak. Opět z prudka zatáhneme. Maso se nám krásně zatáhlo, já tě poprosím o víno. Děkuji. Děkuji. Zase jenom lehce vyvaříme, ať ten alkohol, taková ta nepříjemná vůně jde pryč. A poprosím tě o bujon. Děkuji. A na mírném ohni budeme 20 až 30 minut vařit. Takže ragu se nám blíží do finále. Máme hotovo. Poprosím tě o sůl, o pepř. Děkuji. Tak, promícháme a poprosím tě o smetanu. Děkuji. Nyní počkáme, než nám smetana zavaří. Vidím, že jsi tam použil telecí kýtu. Lze tady toto maso nahradit i jiným druhem masa? Určitě. Použili jsme telecí kýtu, ale divákům
poradíme, že není problém použít vepřové maso, jenom bych asi doporučil, aby použili kousek slaniny, kousek špeku, protože vepřové maso je suší než telecí, takže aby to mělo tu správnou chuť, konzistenci, použít něco mastnějšího. Takže máme hotovo, necháme odpočinout a pustíme se do výroby těstovin. Jdeme dělat lazáně. Jdem na to. Příprava těsta na lazáně. Semolinovou mouku osolíme a přidáme vejce. Vypracujeme hladké těsto, které necháme v ledničce minimálně hodinu odležet. Odleželé těsto vyválíme a nakrájíme na tenké pláty. Takže máme připravené vychlazené ragu, lazáně jako těsto a můžeme jít na to. Připravili jsme si čtvercovou nádobu od společnosti Eurofit, kde nebudeme potřebovat ani pečící papír a nebudeme ji dokonce ani vymazávat. Můžeme na to. Tak, dáme těsto, směs, já tě poprosím podat parmezán. Parmezán jsme si dopředu nastrouhali na robotu Eurofit Master Pro, takže už je připraven. Tak, děkuji. Tak, bohatě posypeme parmezánem, protože ta chuť je důležitá a skládáme další vrstvu a budeme opakovat až do výšky nádoby. Tato nádoba je univerzální nádoba, v které se dá cokoliv vařit, dusit, smažit, péct. A tím, že je to nádoba hranatá, tak se do ní vejde mnohem více jídla než do nádoby kulaté a svým tvarem je naprosto ideální právě pro přípravu lasaní. Takže postupně vrstvíme jednu vrstvu za druhou. Opět přidáme parmezán. Kratší kousek. Tak. A na závěr zakončíme vrstvou ragu a vrstvou parmezánu, protože nikdy lasáně nezakončujeme těstem, protože by se nám spálilo. Tak, krásně nám to vyšlo. Pěkně to uhladíme, ať je to rovnoměrně. Tak, perfektní. A máme hotovo. Takže takhle připravené lasáně přiklopíme skleněnou pokličkou a dáme do trouby. Jak dlouho budeme péct? Já jsem zvyklý pít lasáně na 180 stupňů okolo 50 minut a tady v téhle nádobě budeme pít 35 minut taktéž na 180 stupňů. A máme hotovo. Jdeme servírovat. Báječně to voní. A krásně to vypadá. Tak, děkuji. Tak. Děkuji. To jsou lasáně jak od babičky z Boloni. Jsou nádherné. Tak. Tak a divákům popřejeme dobrou chuť. Já se přidávám dobrou chuť a krásný den.